Takže začínáme nahrávat tady náš první let's play z Garden Warfare, hrajeme tady se Spideym, neboli s Robinem, a chybí nám tady jeden osvědčený hráč, což je Karbou, který s náma vždycky hraje, neboli Karim, teď robí. A jde o to, že Karim zrovna teďka nemůže, protože ne pokaždý se dostane na notebooka. Nicméně do měsíce má mít vlastního herního notebooka, my taky hrajeme na herních notebookách, takže budeme moc potom pařit o 106. Tak já jsem si tady toho pěkně oslis, aha, no to je dobrůtka. Mám 4 killstrike, to je slušný. Zahrabeme se a jdeme na ty další neřády. Šup, 5 killstrike a dostali mě. Ale velice slušný začátek robí, musím říct. Že jsem se předvedl v tom nejlepším světle. Ty hraje za kterou postavu? Já jsem V-shooter. V-shooter. Tak. P znamená vlastně tam většině jako chcát. Chce se mi chcát. Ale takže se píše P, tohle se píše P, jo. Tak, ale tohle neslyšenu, já ho takhle uklovu. Neboli ukoušu. Klovou slepice. Aj, skončilo to. Takže bude další mapa. Vyhráli jsme nebo jsme prohráli? Prohráli. Oh shit. Tak, začínáme na další mapě. Asi tentokrát hrajeme za zombíky, já si dám inženýra. A mohl bych hnedka zkusit na ně útok drona. Tady to do mě někdo kropí, takže já musím zdrhnout. Já musím zdrhnout, protože zdraví je málo. Tak, tady se skovám a aktivuju létajícího drona. To já tady odsud vidím. Ale tady proletím takovou tlamou. Tak, tamhle už to někdo dostal. A to jsem si dlouho neužil. Jsem dal mi nějaký šerif, ty. Šerif zatracený. No. Ptal jsem se ti vůbec vlastně za kterou hraješ postavu, ty robí? Ne, neptal. A hraje za co? Za to All Star, takový ten potom. Jo, už tě vidím. Pojď, budu ti kryt záda. No, spíš já to byl, jsi šiklejší. Tak. Takže zkusím použít svůj omračovací superschopnost. Teď. Povedlo se a v klidu si ho dostanu. Výborně. Jo, to je ten šerif, to počkej, já jsem to ten nějaký dobrý, ten nás dostal oba dva. Jo, no jo. Vidíš to? To je hrozný sviňák. Tak jo. Je aktivuju znova drona a já ho na té mapě najdu. A sejmu ho. Už jsi zkoušel hrát s tím dronem, to je hodně epic. Ale ne, ještě neskoušel. Počkej, pošlu mu tam explozivní bomby. Ypsilonem. Hala, další challenge jsem udělal. No tak, šmejde. Ne. Ale načatýho jsem ho měl dobře teda, ale... Bohužel to přežil. Jak si stojíš za tím skillama? Máš nějaký killy? No, teď jsem získal první killy. Okej. Okay. Tak to je začátek. Jinak tady ta zbíječka je fantastická pro rychlé přemístování a... Hele, šerif, šerif! Někdo se pomstil za mě. Tak a jinak ten inženýr umí v módu Gardens and Graveyards, kde se posouváme po takové velké mapě, tohle se tým Vanquish, tak ten umí stavět teleporty, jo, což je úžasná věc, která týmu pomáhá. Protože díky tomu se k cíli tým strašně rychle přesouvá. Tamhle vidíme asi tam k ní nějaká slunečnice. To tam skrývá, to je ona. Mám ho. Tamhle ohnivý kaktus, aby jsme mohli taky dostat. O, škoda. Chyběla ještě jedna střela, měl by ho. Shit. Ještě si dám jednou toho vědce, teda toho inženýra, co říkám inženýrovi občas vědec. A aktivuju drona.
protože já bych chtěl tím dronem prostě někoho dostat tamhle. Tý shooter. A dostal mě neřád. Ach jo, asi to s tím dronem nikdy moc neužiju. No a obdoba toho... To má jenom 5% života, to jedna rána je po něm. No. Obdoba toho dronu lítajícího je lítající česnek, to mají zase rostliny. To oni je ty rostliny a zombíci mají některý dost podobný speciální. No, ono právě, aby ty týmy byly vyvážený, to má kaktus, jo, ten lítající. Ten šerif, já hele, prostě normálně, jak jsem na něj neskutečně naštvaný, ten prostě si mě vychutnává, ale tohle ne. Ale já si dám proti němu Food Soldier, jo. No jako ty máš tu zbíječku toho inženýra, tak ten pí shooter má taky takovýhle, že vlastně je rychlejší a umí vejskákat. No, přesně tak, takže já si dávám pí shooter. No to nemůžeš, protože ty nejseš kika. Teda pí shooter, co to kecám, teď jsem se na chvilku zamyslel. To je prostě obdova pí shooterů v zombíkách, takový ten klasický voják, který rychle pálí. Šerife, mám tě. Bohužel mě dostal někdo jiný, současně jeho kolega jménem Hempa. Ten už nějaký několikrát dostal. Ale pomstil jsem se. Jo. Jinak mám vlastně dva druhy jumpu, jo. Teďka používám u téhle postavy, to ty asi si ještě nevodem, kde je takový, jakoby, ten klasický voják má buď jump do výšky hodně, a míň do dálky, nebo míň do výšky a víc do dálky. Já teďka používám jakoby dvojitý skok do dálky, což používám na rychlý přesuny, taky musím říct. Jo, a pak mám rakety, které vlastně nejsou jedna, ale je to multi-rocket, jo, takže sice beru trošku míň zdraví, ale zase mají. A teď mi někdo vyžral kill. Oh. Ty brďo, ale dostal. Někdo mě oživuje. Dobrý. A mě nezapomínej sbírat takový ty růžový, ten spíš zelený koule, co z nich padají, když je zabiješ. Jo, okej. Okay. Jo, hele, teď mě chtěl sežrat, ale já jsem použil jump, takže... A hádej, kdo mě dostane? Šerif. Já jsem tam, prostě jsem se tam uhybal tý žrací kice, jsem tam jumpoval a dostal mě šery. Víš ty co? Já nasazuju All Star. Tak. A jdeme na to. Hele, já tě taky vidím. Ten All Star je výborný v tom, že tam posílá takovou raketu, která se plíží po zemi a exploduje poblíž cíle. Teď jim tam... Jo, nepošlu, protože mě sežrala kitka, ale zrovna jsem... Já si třeba snažím, že za mnou plantu. No ne. Právě, já jsem, prostě ty kitky jsou hrozně zákeřný, protože kolikrát si nevšimneš, ono to jede pod zemí, takže... Tady jsou takový štíty, jo, ukážu, se můžeš zaštítit před střelbama, to zas tolik nepoužívám ty štíty, jo, já používám... To stejný má zase kaktus, ten takhle vysadí asi takhle 4 volnaty. Takže to je úplně to stejné, akorát, že tohle je o něco menší. Tak. Dobrý. Vypadá to dobře. Ale, jede kytka. Tak, já jsem projel. To jsem zabil. Večerku možná nebyl. Vypadá to, že bude za chvilku konec mapy. Právě mě zase zabil ten šerif. Ale já tam pošlu, se mi nepovedlo. Ne, dostal mě ohnivák. To jsem se moc nepředvedl, 5 kilů. Za chvilku bude konec mapy, takže já tohle z toho scientista. Hele, je to vyrovnaný, 43, 44, vedou kitky o kill, o 2 kily. Musíme se snažit. Už o 3. O 4, to je hodně rychle. Ne. Už bojím se, že tohle prohrajeme. Bojím se toho taky, no. Jsem tady někdo motá furt do cesty. Je to vyrovnaný úplně, přesně. Jo? Hele, pojď, kaktus. Někdo ho dostal, výborně.
Dobrý. Bacha, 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 sombrero. Ukáž, já tě vylečím. Obávám se, že jsme to posrali. Jo, bohužel jo. Vokil, ne? No jasně, to jsou nejhorší, to je nejhorší, když prohraješ vokil, ty. Oh, fuck. Takže jdeme na to, jo. Tak, já jsem si dal píšutra. Mám ho dobře vytuněnýho, brýle s očima, na hlavě šneka. OK. Výborně, já budu čouper. Tak, zapnu rychlý přesun, což se mi to píšutra hodně líbí. Ale to by mohla být dobrá nadávka, ty jsi ale píšutr. Tak to ne, to ne, to si tě budu pamatovat, hele, robí díky, oživuješ mě výborně. Děkuji ti a jdeme na to. Zapneme rychlej přesun a já jdu na toho neřáda, co mě dostal, jestli se budu pamatovat. To je určitě on. Jakýho zombíka měl? Mám ho. Tohle, to je on. Bacha, sežer ho. Počkej. Tak já tě pomstím. Tak jinak připomínám tohle speciální verze toho Team Vanquishe, kdy z těch nepřátel vypadají takový svítící orby. To znamená, že vlastně ty ten kill musíš potvrdit, jo.